Bylo očarováno. Nebylo. Bylo. Zanechte hádek. Takže je důležitější zachránit princeznu. Bystrozraky, sundej šátek z očí. Okolo hradu je velké moře. Není třeba, abych šátek sundal. I přes něj vidím na dně moře perla. A ta perla, to je princezna. To je úkol pro mě, než kohout. Za kokrát bude moře mém břiše. Jdou do komorádi, tam vodu je slaná. Co pak, milý brši, zdá se, že jste v pěkné kaši. Já si dám kaši. Mňau hlásání, že ten tučný chlapík pije, břichu se mu zvětšuje a pije. Chlapík vypil celé moře, dočistá sám. Čaroděj už má perlu, mňau hlásám, už raději nehlásám. Proč neslyším hlásání? Ha, moře je fuč. A zde i perla. Sláva, ať je kamená široký. Kikiriki je rána, kikiriki. Běda, druhá obruč praskla. Ale ještě nemáte vyhráno. Ábr, fábr, domine, ať dnešní den pomine. To jsou lalafofy. Uhlídáte princeznu? Vaše. Neuhlídáte? Moje. A s kamením. Hlídáš? Hlídáme. Kolem. Bániky. Neviděl psaní? Čirou náhodou neviděl. Trulán. Ániky, bániky, tambory, špárníky. Ániky, bániky, paté, knedlíky. Princezničko, čáry máry fuk. Hlídám. Hlídáme. Zaspali jsme. Oplach. Vidím velký bílý drahokam. Pod tou skálou čouprou řeky ručí. To je princezna. Dlouhý, pospěš ke skále. Nech ty dorazíš, obrátím jí v prach. Kudy? Tudy. Mňau, už raději nehlásám a dopředu nejásám. Slyším rachot, slyším žení, stanoviska se v písek mění. Bystrozraký prach mění skálu v prach. Proč neslyším hlásání? Počkej, ty černý zrádče, já si tě dohoním. Ale teď napočítám do 5 a bude ráno raníčko. A s vámi konec. Dlouhý, přidej do kroku. 1, 2, 3, 4. Princezno! Kikiriki, poslední ráno čaroděje, kikiriki. Běda, třetí obruč mé čarodějné síly praskla. Je se mnou, amen. Jubi! Sláva! Juhu! Podívejte, černý hadrán. Moje milované. Žiju se na tvá slovíčka, aspoň 3 slovíčky. Jsem tvoje princezna. A teď na můj rodný hrál. Obsáhej sám do skoku, neposedné noty, a ty šlapou do kroku, levá pravá boty. Šlapou píseň veselou, protože nad mocí zlou vyhráli skvělý braši, co jich hypnou kaši. Obsáhej se do skoku, neposedné noty, a ty šlapou do kroku, levá pravá boty. Dále od hradu dále, ať nerušíte pana krále. Ha!
vede princeznu. To není možné. Hlasem, že je to pravda pravdoucí, jinak ať se na místě propadnu. Táto, Synku, táto, co pak? to je ona, to jsou moje 3 kamarádi. Buďte zdraví. Táto, Co pak? vyhrál jsem. Koruna je tvoje. Sláva! Juhu! Juhu! Pane králi, já jsem osel, já jsem to psaní nenašel. A co máš bratře na zádech? To je to psaní. Potkal jsem dlouhého, širokého a bystrozrakého a kráčíme na prostorách čarodějnické. Přátelé, tomu si tedy říká rychlý posel.